Zdraví je vždycky jenom jedno a ať si říká, kdo chce, co chce, zdraví je vždycky nejdůležitější. A my vám teď představíme Fakultu zdravotnických studií a za ty sem do univerzitního studia přišli. Paní doktorka Markéta Moravcová, proděkanka pro studium, dobrý den. No a potom tady máme studentku programu porodní asistence Kateřinu Pištínkovou. Dobrý den, Kateřino. Dobrý den. Paní proděkanko, kolik studuje u vás studentů celkem? V letošním roce u nás studuje více než 950 studentů. A jaký je u vás ten obor nejoblíbenější, víte to? Nejoblíbenější obor, největší zájem je určitě o studijní programy. Všeobecné ošetřovatelství, zdravotnické záchranářství a porodní asistence, což jsou bakalářské studijní programy. Je třeba nějaká novinka, kterou nabízíte, nebo jaký ten obor je nejnovější? My v průběhu minulých let jsme akreditovali všechny naše studijní programy a úplnou novinkou bude pro příští akademický rok navazující magisterský studijní program Organizace a řízení ve zdravotnictví, což je studijní program určený pro všechny nelékaře, nelékařské zdravotnické pracovníky. Kateřino, jak se vám studuje tady v Pardubicích na univerzitě? Mně se studuje pěkně, je to vlastně fakulta, na kterou já jsem vždycky od malička chtěla. A celkově i univerzita, na kterou jsem směrovala, takže já jsem moc spokojená. Jaký jsou výhody tady na univerzitě? Tak jako výhodu určitě považuji rozsáhlý výběr studijních programů s jejich vynikající uplatnitelností na pracovním trhu. Jako další výhodu považuji i to, že konkrétně výuka na naší fakultě se skládá jak z teoretické části, tak i z části praktické, kdy my vlastně neprosedíme celý den jenom v lavici. Ta odborná část té výuky, tak to je v odborných učebnách, kdy naše fakulta má spoustu špičkových modelů, na kterých my si můžeme vyzkoušet všechny výkony, které nás pak připraví do té nemocnice na tu praxi. A vlastně praxe, to je další část té výuky, kdy nesedíme jenom v lavici, ale jsme právě v té nemocnici. Co vás baví víc? Baví vás teď jako ta teorie anebo ta praxe? Určitě praxe. Je to, co se naučím ve škole, můžu využít v té nemocnici a v té nemocnici je to. Teď mám otázku, která není jako ve scénáři. Je něco, co vás zaskočilo třeba během studia doteď? A nebo co se vám úplně nejvíc líbilo za to studium? Úplně nejvíc se mě líbí samotná praxe v nemocnici. Když mi budu konkrétnější, tak praxe na porodním sále, kde je to úplně neskutečný a tam mě to baví moc. Markéto, můžeme říct něco k historii třeba vaší fakulty? Naše fakulta je jedna z mladších fakult naší univerzity. Vznikla nejdříve jako ústav v roce 2002, ústav zdravotnických studií, a fakultu jsme se proměnili v roce 2007. Takže příští rok už budeme slavit výročí 20 let od vzniku ústavu zdravotnických studií a 15 let od vzniku fakulty a vzniku klinik, které máme v Pardubické nemocnici a které s námi spolupracují jak na výuce, tak na vědě, výzkumu, na odborných praxích. Kateřino, vy zastáváte pozici ambasadora, je to tak, říkám to správně. Co to je, v čem to spočívá? Tak projekt Ambasador je vlastně pomoc novým studentům, kdy každý obor má, nebo každý program má svého ambasadora. Já jsem teda ambasador studijního programu porodní asistence, kdy na mě se ti noví studenti mohou obrátit úplně se vším, ať už je to nějaký problém nebo dotaz. A já už se spolupracuji se studijním oddělením, ale většinou to jsou dotazy, na které já sama zvládnu odpovědět, protože to jsou dotazy na určité věci, kterými já jsem se jako student ještě nedávno prošla. Může se cestovat třeba do zahraničí, studovat na Erasmus v rámci vaší fakulty? Určitě může. Samozřejmě doba covidová nám klade některé překážky. Ale máme poměrně velké množství institucí, se kterými máme smlouvu. Naši studenti mohou vycestovat buď na praktickou stáž, kdy pracují třeba v nemocnicích nebo v sociálních zařízeních, která je přibližně tříměsíční, anebo na studijní pobyt. Mohou odjet do Finska, na Slovensko, do Polska a tak dále. Institucí je celá řada. Máte nějaké speciální přednášky? Zvete si někoho vlastně z praxe k vám na fakultu? Určitě už, protože ty naše studijní programy jsou prostě praktické, připravují budoucí zdravotníky do praxe, tak máme celou řadu seminářů, ale i workshopů, které souvisí například s některými profesními organizacemi, anebo jsou součástí výuky se zaměřením na to, co ty naše studenti studují. Můžeme zmínit nějakého úspěšného absolventa třeba
u vás, kým se pyšníte? Vrchní sestra na onkologii v Pardubické nemocnici, zdravotně sociální pracovnice v Chrudimské nemocnici. Je to řada našich kolegů, akademických pracovníků, kteří jsou zároveň našimi absolventy, takže určitě asi bych nechtěla nikoho vyloženě jmenovat, máme jich celou řadu a rádi s nimi dále spolupracujeme. Uh-huh. Co musí studenti udělat pro to, abyste je přijali k vám na fakultu? Tak na bakalářské studijní programy musí odmaturovat, jedno kde musí odmaturovat a zároveň sloužit přijímací zkoušky do daného studijního programu. Ty zkoušky jsou složené z testu z biologie člověka, první pomoci a výchovy ke zdraví. Budeme mít nově pro příští akademický rok i test motivace ke studiu a například u studijního programu zdravotnické záchranářství musí naši uchazeči ještě splnit testy z fyzické zdatnosti a u radiologické asistence test z fyziky, u zdravotní sociální péče test ze základu společenských věd. Uhum. Markéto, vy jste prémiová fakulta, to je všeobecně známý, že vy si máte z koho vybírat. Tak když budu absolvovat vaši fakultu, potom budu mít snaží tu cestu najít zaměstnání? Určitě, my máme v podstatě uplatnitelnost našich absolventů 100% ve všech studijních bakalářských programech a v našich navazujících magisterských studijních programech studují už vlastně zaměstnanci zdravotnických zařízení a jenom si zvyšují svoji kvalifikaci, získávají specializaci. Kateřino, čím byste nalákala všechny studentky anebo studenty, kteří nás teďka sledují, že by měli jít studovat na fakultu zdravotnických studií? Za mě je určitě velkou výhodou to rodinné prostředí, kde vlastně pro zaměstnance fakulty nejsme jenom pouhé číslo, což se na větších univerzitách stává, kdy v jednom oboru studuje klidně i stovky studujících. Tady si nás zaměstnanci často pamatují a také ta komunikace s nima lištější a příjemnější. Takže to vlastně takový rodinný, jak jste říkala, takový perfektní, tak jak by to mělo normálně být úplně všude. Tak dámy, moc krát děkujeme za dnešní rozhovor. Jsme rádi, že jste dorazili do univerzitního studia. Přeju vám, ať se vám daří a vám dvěma zejména a celý fakultě hlavně zdraví. Mějte se hezky. I vám děkujeme. No a pro naše diváky máme tady opět video.